Strana 44, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Aha, a jak tohle to mám počítat? 8, 000 děleno k te, 8 000 rozdělím čím, abych dostal 80. 80 vlastně vidím tady a tady jsou mezi tím tyhle dvě nuly. Hele, děleno s tém, tam se ubírají dvě nuly, abych to dostal. No, 8000, uberu dvě nuly a mám 80, když to vydělím stem. Mhm, dobrý. Které číslo vynásobím sedmi, abych dostal 700? Hele, tady přibyly dvě nuly vlastně za tu sedmičku. A to dokážu tím, že násobím stem. Jo. 90krát, které číslo? rovná se 9000. Takže tady vlastně za 90 přibyly dvě nuly a to má stovka. 90 krát 100, jo, je rovná se 9000. Hele, to zkuste sami, takže chvíli přerušte video a zkuste vymyslet úlohu B a úlohu C. Já vám za chvíli ukážu řešení. Tak poctivě jste přerušili a máte to hotové, tak se na to podíváme. Tak já tady mám dobře. Takže z 5200 děleno čím 52? Dvě nuly se museli dát pryč a to se dokáže dělenostem. Nějaké číslo bylo vydělenostem a dostalo se 63. Takže když jsem to nejdřív dělil, tak zpátky to musím násobit, čili přidat dvě nuly 6300. 7x kolik a dostat se na 7000. Plus 3 nuly to dokážu krát tisícem. Nevím, které číslo jsem vydělil desetím, takže abych dostal 230, takže ze, ze zadu mu násobím, přidám nulu a už jsem na 2300. Pozor, desetkrát kolik je 10 tisíc tady, aby jsme se nespletli v těch nulách. Tady, tady, jsou čtyři, tady je jedna, tak tři ještě musí přibít a tady to je to samé dvě, tady jsou, takže ještě dvě musí krát 100. Tak, bezvadný. Tak, tohle to bylo trošku na logiku cvičení. Pochopili jste, jak se tady hrálo s těma nulama? O, bylo to docela zajímavé, že jo?